Pokud v Jaroměři budete chtít vyrazit sem do Palackské ulice a cíl si zadáte do navigace, může se vám stát, že se objevíte tady v Palackské ulici na druhé straně města. Radnice chce proto některé ulice přejmenovat. Tato nepříjemná změna se dotkne zhruba 360 obyvatel a 60 podnikatelů. K té změně dochází z toho důvodu, že nás k tomu vyzval Český úřad zeměměřický a katastrální, který nás vyzval k tomu, aby jsme odstranili shodné názvy ulic v Jaroměři. Jednalo se o prověření 8 ulic, přičemž jedna ulice z toho vypadla, protože se jedná o ulici, která je průběžná přes více částí města Jaroměře. Budu muset všechny doktory adresu podat, novou občanku dělat, v spožitelní mám účet, já nevím, jak oni si to představují, ale to je litání. A ty lidi určitě budou naštvaní. Za změnu dokladů a všech náležitostí s tím spojených nebudou obyvatelé dotčených ulic nic platit. Změna názvu přispěje i k zefektivnění práce integrovaného záchranného systému. Doposud totiž hrozilo, že dispečer pošle výjezd na druhou stranu města, než je potřeba. Změna názvu by měla přijít k 1. únoru v Jaroměři a k 1. březnu 2016 v Josefově. Nové názvy ulic jsou schváleny zastupitelstvem města. Půjde například o Novoměstskou příčnou nebo ulici 5. května, přičemž název změní vždy ta, ve které žije méně obyvatel. Jaroměř není jediným městem na východě Čech, které bude muset dvojí názvy ulic odstranit. Na podobný problém narazíme i v nedalekém Hradci Králové nebo Čelákovicích. Petr Roubíček, Televize V1.